Zdravím všechny u dnešního videa, které bude sketch na téma online škola. A jak se tady tak dívám, tak právě za chvíli mi zrovna jedna online hodina začíná. Ale ještě předtím, než začne, tak vám tady ráda představila sponzora dnešního videa a tím je Niceboy a právě od nich tady mám tyto super hodinky. Hodinky jsou elegantní a zároveň skvělé na sport. Mají 6 sportovních režimů a třeba i krokoměr na měření ušlé vzdálenosti a doby pohybu. Měří srdeční tep i krevní tlak. Mají plně dotykový 2,5D displej, jsou vodotěsné a vydrží nabité až 7 dní. Upozorní vás na každý hovor, SMSku a zprávy i z dalších aplikací. Hodinky jsou za super cenu a protože se blíží Vánoce, tak jsou i fajn tipem na dárek. A jako bonus tady pro vás mám 20% slevu s kódem TERISA20 na e-shopu alza.cz, když tak v popisu videa máte odkaz, ale pozor, sleva platí pouze týden, takže ji už běžte co nejdřív využít. No a já už musím do online školy. Online hodinu. Ale jo, dobrý, asi nemusím jí zaplít kamery. Tak děcka, dobrý den, uděláme si docházku, tak si zapněte kamery, jo? Prosím vás, můžete mi někdo vysvětlit, kdo tady pořád tak šustí? Yes, tak kdo nám řekne, kdo to byl Homo habilis? Tak třeba Verčo? No tak Pavle? Tady se taky neslyšíme, tak Petře? Paní Šoko, já se omlouvám, já jsem nevěděl, že budete zkoušet. No ale to snad máte už umět, ne? Tak prosím tě, Nelčo, řekni nám to. Jo, to je ten... Vím, člověk zručný. Tyjo, schválně, kdy ten učitel přijde. Jo, no to mě taky zajímalo. Ale tak zase můžeme pokecat, že jo? No ne asi, že jo? Jo, přesně. Hele, a viděli jste teda, co dávala včera? Jo, viděla. Jo, že úplně, cože? Fakt blbá. Jo. Teď mu to si myslí, jako. Jo, fakt kráva. Tak vážení, já už jsem tady, važte slova, jo? Dobrý den, děcka, počkejte chvíli, mě to tady nejde nějak zapnout. Sakryš, jak to funguje. Jo, tady. Tak já vás tady všechny zdravím. Třeba Terko, řekni nám správnou odpověď. Sakra. Jo. No, Terka se nám nějak seká, tak třeba někdo další. A nakonec si řekneme ještě něco málo o kvantové fyzice, která vychází z toho, že některé energie, například záření, se nemění spojitě neboli plynule, ale diskrétně, to je v násobcích určitého kvanta, takzvaně Planckovy konstantou. Energie záření je rovna frekvenci fotonu vynásobené Planckovou konstantou a máme tady ještě další poznatky, jako například dualismus nebo Heisenbergův princip, ale o tom až příště. Tak doufám, že jste si dělali nějaké zápisky, protože na tohle si zítra napíšeme test. Naschánou! Já vám teď ještě zadám pár úkolů, tak se někam zapište, jak to nezapomenete, jo? Takže do zítřka se naučíte slovíčka do angličtiny první odstavec. Příští pondělí si napíšeme test dějepisu na pravě, kdo pánku mi odevzdejte zadanou animaci. Nezapomeňte na referát do fyziky, máte na to 2 dny, to stihnete. Dneska ještě všichni odevzdáte slovku do angličtiny, co týče grafiky, pořád pracujete na samostatné práci. V neděli všichni pošlete vypracovanou esej, kdo ne, má za 5. Učebnice do angličtiny vypracujete cvičení 2, 3, 4, 5, 6 a 7 na straně 46. Čeština na straně 97, cvičení 5, 8 a 10. To všechno taky do zítřka. A ještě něco z literatury. Učebnice strana 17, cvičení 4.